Strana čtyři, cvičení dvě, přečteme si zadání. Vypočítejte, rozhodněte, ve kterém sloupci se nachází největší menšenec. Počítání chvíli počká, ale tohle udělám hned. Největší menšenec. Menšenec, menšitel, rozdíl. Aha, tohle to patří k odčítání. To mám tady, sloupeček D a ještě tady. A toho menšence mám hledat největší, takže tady je to 706, takže k D 700 a tady je 700, ale tady je víc desítek, 724 a tady, tady je dokonce 800. Takže ve sloupci F číslo 808 by mělo být největším menšencem. Tak a teďka z každého sloupečku vypočítáme jeden příklad a zbytek dopočítáte sami a já vám pak ukážu řešení. 896 plus 8, takže to uděláme s rozkladem. Kolik potřebuju do další desítky? A vlastně to je další stovka. 6 a 4 rovná se 10, čili 896 plus 4 rovná se 900, a já jsem to rozložil na 4 a 4, takže 900, a teď 4 k tomu 904. 601 bez 3. Tak na 600 se dostanu bez jedné, ale musím ještě potom odečíst dvě. Takže vleču do té předcházející desítky v předcházející stovce, takže to je 590 bez dvou. 8. Tak. 482 plus 50. Pozor, desítky k desítkám. Takže kdyby tady bylo jenom 480, na ty dvě potom nezapomenu, tak 20 do 500 a 30 přesně. 530, ale tady ty dvě. 532. 302 minus 60. Kdyby to bylo 300, tak bez 60. 100 bez 60 je 400, takže 40, pardon, takže je to 240 a ty dvě k tomu. 242, tam jsem se přeřekl. Moc pěchám. Tak, no, to by se mi nemuselo vyplatit. 896. Plus 82, tak pozor. To musím nejdřív desítky a potom jednotky. 896 plus 80. Kdyby to bylo 890 plus 80, tak je to plus 10, je 970. 970 a tady 6. 976. A teďka ještě tyhle dvě k tomu. 976 plus 2, 8. Tak. 237 minus 64. Mhm, zase nejdřív desítky a potom jednotky odečtu. Kdyby to bylo 230 bez 60, tak je to bez 30, bez 30, to je 170. A tady k tomu 177, ale bez 4 ještě, ty jednotky, 173. Tak, snad mám všechny výsledky dobře já. Takže vysivemte papír, dopočítejte to. A vypněte si video nebo přerušte, pozastavte. No a já vám za chvíli řeknu, ukážu výsledky. Tak. Přerušíte teď a počítejte. No. Kdo si to opět pustil to video, má na papíře výsledky všech příkladů, tak si je prosím teď zkontrolujeme. Já si zkontroluji to, co jsem spočítal já. Kdybych tam náhodou měl chybu, jo, ale to se taky stát může. No, takže já tam chybu nemám a co vy? Dobrý. Taky ne. No, a teďka ten sloupeček s největším menšencem F a 808, tak to máme taky správně. Tak jestli máte všechny příklady správně, no tak jste se zase zlepšili v pamětném sčítání a odčítání do tisíce. A to je fajn.